Stále jsme v centru krásy v Uherském Hradišti a nyní se přesouváme do sekce masáží. Tak poprosil bych nějak zhrnout vaše služby v oblasti masáží. Takže dobrý den ještě jednou. Já tady pracuji jako masérka v centru mu krásy, na jméno Gizla Rosluková. Masáže patří mezi nejstarší a nejvíc používané a nejoblíbenější regenerační procedury. Z mé škály, co bych vám mohla nabídnout, tak je základní klasická sportovní masáž. Potom mám brojsovou masáž, kde vlastně masáž jenom páteře, když má někdo problém opravdu s páteří nebo má nějaké vřelé potýnky, posunuté obratle. Dál nabízím baňkování. Jednu z nejvíc žádanějších je lymfatická masáž celého těla i obličeje. Potom z relaxačních mám ajurvédskou masáž, z takových těch detoxikačních medovou masáž. Nabídku masáž dál budu ještě rozšiřovat. Samozřejmě doporučuji masáž jako prevenci pravidelnou, ne přijít masáž až když už máte nějaký problém, ale předcházet těm problémům. Jak často se má chodit? Ale jsme jedenkrát za měsíc. Jo, to je fakt ta prevence. Ano, spoustu lidí se už naučilo z začátku. Samozřejmě každý řeší tu finanční stránku, ale to není důležité v dnešní době, kdy je opravdu ten člověk permanentně ve stresu, buď má sedavé zaměstnání, nebo pořád stojí na nohou, nebo něco zvedá těžkého, jo? Ať jsou to děti, nebo v práci, cokoliv. Jo, tak ten člověk opravdu potřebuje nějakou tu regeneraci toho organismu. Že on se to potom projeví časem, že jo? Pokud ten člověk neposlouchá svoje tělo a nedá mu to, co si zaslouží, tak on se to někde projeví. A ještě co můžu nabídnout, budu provádět permanentní make-up, což je vlastně tetování na tvář, obočí, klinky, rty pro ženy, aby byly krásné celý den i celou noc.